Čauky mňauky na zemi lidi, zdraví vás i na det a vítám vás u Co jsem našla v podkroví. Na konci května jsem totiž byla na chalupě a představte si, našla jsem tam něco, co bych vůbec nečekala, že se tam bude válet. Tak pozor, tady mám tu šílenost, kterou jsem tam našla. Sice to toho obyčejný sucharka, ale koukněte, kolik to má kabelů. Úplně rozdíl oproti dnešku. Dneska skoro nemáme vůbec nic, jenom sluchátka. A je to malý a bezdrátový. A dřív takový velký krámy s kabelama, které se mi ani nevejdou do závěru. Takže říkám, nevím, jak dlouho se to tam válilo. Vypadá to na nějaký rok 2008, tak teďko to půjde o to nějak to zapojit a nějak to zprovoznit. Říkám, bůh, jak dlouho se to tam válilo, takže je dost možný, že to možná nebude fungovat. Takže přešoupáváme se ke kompu a koukneme na to, jak to nějak zapojíme. Nemůžu střelat, takže se to pokusím nějak udělat, nevím, jaký tam ten záběr bude. Ano, ano, přesně tak, všechno vypadá v pořádku. Teď jenom jak s těma kabelama. No, teď nějak to rozmotat. No tak, rozhodně nebude problém. Slušně, mohlo se to nějak asi propojovat na Wi-Fi, mělo by to být bezdrátový, jakože se to o to nabíjí. Že tam se normálně připojím takhle. No, sluchátka jsou zatím bez toho. Teď uvidíme, jak to půjde zapojit dál. Kampa, že se to strká. Jo, tady nebude asi šipka jako u děličky, že sem se to strká, tady žádný návod nebude. Jak pak bych taky mohla mít návod, to říkám, fakt bylo v tašce. Nikdo o tom celou dobu nevěděl. Ne, počkat. Uglajs. Takže toto by mělo jít sem. No jasně, tady už se nám to objevuje, že o tom prostě ví ten počítač. To je sice fakt jako hezký, že o tom ten počítač ví, ale teď jde o to, aby ty sluchátka se s tím nějak dojí dohromady. Nabíjecí stanice nám svítí zeleně, já vím, je to prostě monstrózní, tak výhle se už dneska nedělí, ale byl by zázrak a celkem dobrý, kdyby to fungovalo. Takhle zadarmo přijít k dobrým sluchátkům, to je celkem dobrý. Říkám 28, tak to typuju. A Bůh ví, jestli to není víc. No počkat, tu ten kabel je do sluchátek. Už jsem to zkoušela nabíjet a ještě jsem neskoušela, jestli to vůbec hraje. To teď hlavně, aby mi to nespadlo. Tak hele, všechno máme zapojen. Teď jenom zjistit, jestli to bude hrát. Ty počkat, jenom jestli tady nemluvím. Jo, dobrý. Jsem tam vidět, teď schválně, uvidíme. No, to jen z toho tak pěkně pitomně padá, protože prostě... Jo, počkat, teď jsem říkal, že to nabíjecí stanice. Tak to můžu pohodit se vypojit. A nechat tam zapojen jenom ty sluchátka do toho. A prostě zkusím první, doufám, že to nebude znít ven, třeba 2020, říkám první, co tam bude. Já ten sice prd mám, protože ten place ještě nějak neudělal, zkusím. Yeah, ono mi to hraje z mobilu. Tak tohle by nešlo. To se musím vypnout. Já jenže v první chvíli myslím, že to funguje. No tak to nefunguje. Zatím teda aspoň.
Hrát nám to jakože hraje, ale já vůbec nic neslyším. To je všem zakopaný pes, prostě stáří jenom... Počkat, to asi to asi. A on tu dokonce i ono, vidíme tady, jak vidíte, že právě nic nevidíte. Červené tlačítko, power. Je to jenom blok, bo nic nejde. Ani to nemusí fungovat, ne. Tak jo, zkouška číslo 2, kamera klavka po druhý. To tady tohle se pak ten krám překážím. On by to mělo být jako, že je bezdrátový. No a nic. Zkusím ještě něco s Bluetoothem, jestli to něco neudělá. Jen tak náhodou. To si myslím, že spíš ne. No tady, Bluetooth. Pro jistotu si to zase zapojím do těch sluchátek. Říkám, koumáme tady během chvilky něco. Ještě jde po to. No, já jsem fakt asi pitomá. Já tady normálně během chvilky jsem vrátím prostě z dířku. No ne, z dířku jsem nestratila. Já to stříkala mimo. No tady to je, už mám to zase bliká. A teď přidat zařízení Bluetooth. No. No. To je ale televize, co? To by se mi spustil lidé na televizi. No. To je ta televize, no. Takže tím pádem to znamená, že pokus se nezdařil. Protože říkám, já se tomu ani nějak nevím, prostě bůh, jak se to tam válo. A bůh, na jakém principu to fungovalo. A prostě dřív ty počítače byly taky dělaný jinak, takže jasný, že to prostě nemůže fungovat tak, jak bychom si to přáli. Takže víceméně takový tajemství z půdy, teda z půdy vedle podkroví na chalupě. Nejdřív takový zázrak, že to tam vůbec dělá, protože jako co by to asi to, jako mý babi z jedou by se v tom teda jako sotva vyznali. Kdo by si to tahal na chalupu? Říkám, prostě nejvíc úžasný na tom bylo, že my jsme vůbec nevěděli, kde se to tam vzalo. A nefunguje to. Ha, takže to je nějak tak, co jsem vlastně chtěla zjistit. Proto jsem to celou dobu nezapínala, neskoušela, abych to mohla udělat nějaký ten vlog vlastně. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.